Čau lidi, vítejte u dalšího videa. Jsem fakt hodně líný. Toto video se bude jmenovat Jsem fakt hodně líný, ale je to pravda, jsem líný. To teda je. Takže no, brácha si tady pustil nějaký ty jeho problémy v televizi. Já tady natáčím. No nejradši bych spal, ale nejde mi usnout někdy. Což je vždycky jako fakt hodně velká hrůza. Ale jsem rád, že je víkend, protože bez něho bych nepřežil. To, kdybych se teď už učil ve škole, no. To by byl takovej horor, tyjo. Takovej horor. Chápete to, protože jako to se nedá. Mě štve, že není víkend těch 5 dní a 2 dny učení. To by bylo super. Tam někde vsaduje moje zahrada v Plzni. No, je trošku má trošku blbý rozlišení, ale jinak dobrý. Teď se brácha ptá Tom na jídlo. Dej tu peřinu. Ty vole, co mu je? To je jako fakt, sorry, nechápu lidi, ale... Ty chceš, pojď se klidně kouknout, jestli chceš. What? Ne, tak nejde, ne? Tak nic, tak se vrátíme k línosti. Lidi jsou hodně líní, jako já. Hodně líných lidí. Třeba můj kámoš je taky línej. Ale ten druhý, ten má zase až moc hyperaktivity. Počkej, Matěj, čekej, tak se pojď kouknout, pojď sem. Pojď sem, jenom na chvilku, já ti to potom dám. Já jsem si tam dala tu skupinu. Matí, když to dám tvůj mini obličej. To je můj brácha, Matěj. A teď odpal. Co jsem kurně řekl? Odpal. Odpal, kurva. To je kokos.